Milí očkaři, drzá Diana si dneska pozvala ženu, která je herečkou, zpěvačkou a vlastně můžu říct, že i mojí kolegyní. Ale nebojte se, rozhodně nemám v plánu vydávat desku. I když... Linda Finková. Lindo, nazdar. Zdar. Víš co, musím ti říct, že vypadáš nějak podezřele hezky. Sluší ti to a tak si tak jako říkám, jestli to náhodou není nějakou láskou. Já vypadám normálně výborně. To jsou blbý řeči samozřejmě. Láskou to není, ale je mi dobře. Jsem vyspaná, pořád mám chuť na jídlo, je mi fajn, jsem v klidu, v pohodě, takže... A takhle to pak jako vypadá, když to všechno funguje? Ono ti nevylezou vrázky, no jasně, když jsi vyspaná, tak nevylezou vrázky a když stloustneš, tak ty vrázky se jakoby vytáhnou, což já jsem teď stloustla pár kilo, takže je to nádhera. No. Hele, ty jsi herečka, zpěvačka, textařka, hudební skladatelka, hudební pedagožka, do toho moderuješ v rádiu, seš taky máma. Ježiš, já ti děkuju. Do loňského roku jsi byla manželka v podstatě. Dají se vůbec tady ty všechny věci stihnout? Dají se stihnout, když ti pomáhají tchýně, maminky a no. Takováhle okolo parta lidí. Děkuju ti jenom, že jsi vyjmenovala tohleto všechno, tohle takhle až nejsem samozřejmě. Stojím si za tím, že jsem zpěvačka, ano. Teď jsem moderátorka v rádiu a jsem maminka. Zatím si stojím a to jako to prostě je. To zpívání jsem ještě navíc vystudovala, tak zatím si stojím asi nejvíc. A to ostatní, to jsou jenom takový, jako že jsem někde něco otextovala nebo něco složila, jasný. To jo, ale k tomu bych nebyla tak jako tak hrdě nestavila. A tady z těch všech věcí, které jsi teda ty řekla, že si za nima stojíš, co tě nejlíp živí? Nebo nejvíc, zpívání. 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 No, co se mu divíš? No. Jako takhle, vím, proč se tomu divíš, protože já nejsem zase tak všude vidět a nejsem žádná superhvězda, aby si myslela, že... No právě, no. Jakože nějaký statisíce se tam přehrabujou. Já toho dělám víc. Aha. Víš co, já dělám v muzikálech, takže to samo o sobě je docela slušný. Učím na Pražské konzervatoři ještě navíc, takže jsem kantorka, takže to je taky docela, neříkám slušný výdělek, ale samozřejmě, ale je. A učím ještě taky třeba soukromně zpěv a chodím hlavně zpívat do studia a dělám reklamy. A já vlastně tím, že jsem vystudovaná zpěvačka, umím noty, takže já jsem našla takovou tu díru v trhu, kdy málo která ze zpěvaček i z těch známých si umí zaspívat pitomej druhý hlas třeba, nebo neumí noty. Takže já jsem na 3/4 všech desek naspívala sbory, co se tady kdysi třeba zpívalo. Dobře. A... Tady z těch všech profesí je nějaká, kterou děláš fakt jenom pro prachy? Jakože zatnu zuby, zavřu oči, prostě hypotéka se neptá? Ne, já prostě mě to baví. Tak zpívání mě baví a když si jdu sednout na židli do studia a zpívám prostě z not, tak mě to taky baví, protože jsou tam zase těžké harmonie a tak. A máš hypotéku? Nemám. My už máme zaplacenou heč. No, tak co se to potom pracuje, když se nemusí spát s tím, že ti můžou přijít? No jo, počkej, ale mě bude 45, ale doteďka jsme tu hypotéku měli, takže mě to samozřejmě tížilo. Když budu spát hypotéku? Já do 60, jo? Co ještě uvidíte? Já jsem ho vůbec nechtěla, on byl pro mě takový ten tajtrlík v teplákách, který tancuje, potí se a je furt vtipný a pije panáky a to mě nezajímá. Hrozně mluví. A... No, ten mluvil víc než já, to je co říct, no. Lindo, loňský rok pro tebe byl docela náročný, si myslím. Jak se na to díváš zpětně s odstupem času? Já se na to dívám úplně stejně jako v tu chvíli. Mně se ulevilo a asi manželovi možná taky. Takže hurá, jupí, jedeme dál. Jako, nechci říct, že se nic neděje. To byl spíš náročný rok pro mý děti. Ale pro mě ne. Nutno to podotknout, kdyby náhodou to někomu uniklo, tak vlastně vy jste se rozešli ano, s manželem, jenom aby se tak vidělo. Ale já jsem taky četla někde, myslím, že ty jsi to říkala, že to vaše manželství už stejně dávno nefungovalo. Ano. Myslím si správně to, co si myslím jako nefunkční manželství. Jo, to taky, jestli se to myslíš správně. No. To s tím trošku taky souviselo, ale já bych to spíš řekla tak, že já vlastně mýho manžela nechci ani očerňovat, pošpiňovat, ani o něm nějak moc mluvit. On prostě měl koníčky, které mě se nelíbily. A myslím, že jsou to koníčky, které jaksi nekorespondují, abych to řekla slušně, vůbec s jakýmkoliv vztahem partnerským. Takže ani já jsem to už neustála. Kdyby ti 45, zgeněl jste byli jak dlouho? 17, 18 let, tak skoro, nebo skoro 20, možná 19 asi. Hele, a když se jako člověk vdává teda, a pak s tím člověkem je takhle dlouho, přemýšlela se třeba nad tím, že by to opravdu mohlo být na celý život? Jo,
Jo, to určitě. To já bych si ho nebrala, bývala. To bych si ho nechtěla vzít. Já to mám tak, že já vždycky, když jsem s nějakým klukem chodila, tak jsem si představovala, jestli bych s ním mohla zůstat do smrti. A kdo z vás dvou byl tenkrát známější? Genia už asi tancoval, ne? Předpokládám. Už tancoval, ale dá se říct, že já jsem byla tenkrát známější. Opravdu? No, tak protože já jsem byla jako by zpěvačka, on byl ten tanečník z Una. Vždycky, když byli, vždycky, když byli v nějakém časáku, jako ona se psalo, tak vždycky přišla Linda Finková se svým partnerem tanečníkem. A to je dobrý. Pak to mělo přirozený vývoj, protože já jsem otěhotněla, měla jsem dvě děti a já jsem se nikdy nesnažila zpívat jako nějak solově a šlapat do toho, takže to tak pomalu jakoby uplynulo do teďka. Já jsem prostě spokojený člověk, je mi tak fajn a nemám žádný cíle, že bych chtěla natočit desku nebo vyprodat Lucernu nebo tak. Já jsem úplně v pohodě. Takže... Hele, a tenkrát kdo koho zbalil? Ta zpěvačka toho tanečníka? On mě, já jsem ho vůbec nechtěla. On byl pro mě takový ten tajtrlík v teplákách, který tancuje, potí se a je furt vtipný a pije panáky a to mě nezajímá. Hrozně mluví. Ten mluvil víc než já a to je co říct, no. A jak to, že teda si to pak nějak jako vyměkla? On byl hodně vtipnej. On byl fakt hodně vtipnej a navíc se mi jako chlap i doteďka jakoby líbí. Mně se Genia líbí. Takže jsem si řekla, že proč ne, že budeme mít hezký děti. Tak to zkusíme. No, bude prča, budeme mít hezký děti a tak to taky dopadlo. Ona dlouho prča byla a krásný děti máme. Máte. No, já se tam nelituju. Právě když mluvíš o těch dětech, má cenu držet vztah dvou lidí kvůli dětem? Stála si třeba před takovým rozhodnutím? No, já už jsem to takhle měla několik měsíců nebo i let. Já jsem s manželem takhle byla v manželství několik let a vlastně už jsem věděla, že s ním nechci zestárnout, ale že máme krásné děti a že to zkusím vydržet co nejdýl, dokud nikoho třeba nemám, nebo tak, že my jsme se nikdy doma nemlátili, nebo u nás to nebylo jako nějaký... že by to nešlo vydržet v tom vztahu. Ono samozřejmě to nějak jakoby fungovalo, ale já jsem fakt byla s manželem kvůli dětem. A třeba to vaše druhé dítě, nebyla to třeba součást toho tak... A... Myslíš záchrana jako manželství? No, já ne, to nechci tak nazvat, ne, jo. Já bych chtěla ještě třetí. To vůbec nesouvisí s tím, že já jsem s ním měla dítě a věděla jsem, že jakoby třeba to nevydrží, třeba to vydrží. Ono to ještě nebylo tak samozřejmě hrozný. Ale já jsem strašně chtěla druhý dítě a já jsem úplně, to bych se za to pogratulovala, že to druhý dítě ještě mám. No, a teď mluvíš o tom, že jako bys chtěla třetí s Geniou, předpokládám už asi ne. Ale to už asi neklapne. To už asi teda nevím, co by se muselo stát. Ale máš přítele, to víme, to jsme si všichni přečetli. A dovedeš si představit, jako že třeba s tímhle chlapem bys měla to třetí dítě? Jo, to se dovedu představit. On by mě podržel a bylo by to v pohodě. S tím tvým novým chlapcem jste se seznámili jak? Chlapcem, to je mají frér fousatej šedivej. Mám novýho kluka, no. Mámo, mám novýho kluka. Ano. To jsme se vždycky kamarádkám smála, když měli třeba o 30 let starýho partnera, tak jsem říkala, je, ty máš novýho kluka, že? No a kde se sehnala? Prosím tě, sehnala jsem ho, sehnali jsme se po SMS-kách. Napsal mi, my jsme se znali už kdysi, ale jenom tak jakože trošičku. Jenom tak a nic jako zavadili? Vůbec nic nebylo. Nic nebylo. Ani náhodou. No a on, aniž by tušil, že jako už jsem vlastně sama v tu tak dobu. Hodil udici? Hodil udici, ale vlastně to nebyla ani udice, to bylo jenom, že se sejdeme a dáme si kafe a nic jako. O kolik je starší? O 2 roky, o nic. Tak to je super. Normální mladý kluk. No úplně normální štramák. No a jak třeba, protože já jsem někde četla, že on nějak něco s motorkama má společného. No jenom je prodává, není to žádný motorkář velký. No a... Aha, tak to já jsem jako myslela, že asi třeba jako je, ale... nechodí v kůži a nedrandí na motorkách, on je prodává, umí je opravovat a tak. Takhle. On je zase úplně odinutý, já jsem pro něj princezna, která sedí u piana, zpívá, pro ně je to úplně někdo jiný. A on je pro mě frér, který jako, teď mám někoho, kdo zase něco umí, co se týče rukou, jako že opravuje. Tím zase neříkám, že špatně, že to Genia neuměl, on uměl jiný věci, ale ten zase umí nic jiného, takže já zase poznávám to, co umí on. Já do dneška, budu s ním už někam chodit, už to nechci říct ruplo, ale už tak nějak se to jakoby ví a už spolu žijem, nebo ještě u nás úplně nebydlí, ale už to tak jako nějak všechno funguje. Ale myslím si, že je docela neslušný a neuctivý vůči tomu druhému, jako teď jupí, mám nový vztah a teď se všichni podělejte, jak vám ukážu, jak teď je mi dobře a předtím mi bylo špatně. To ne, předtím mi bylo fajn, pak to trošku drhlo, no tak teď mi zase je fajn a já mu přeju, ať je mu taky fajn a hotovka. A poslední věc, tady k tomu mě zajímá, co tě nejvíc zaskočilo, když Genia odešel třeba?
Nevěděla jsi, kde jsou pojistky v baráku? Víš, takový to ne, jako... Ne, mě nezaskočilo právě vůbec nic, protože já tohleto všechno vím, já jsem tohleto celý život dělala. Já naopak vím, kde úplně všechno a opravuju všechno a dělám všechno, takže jako... Já nechci být teď za každou cenu vtipná, ale mě vlastně jenom odpadla práce a já to jo, nechci urážet, jo, ale já jsem žehlila jenom v oblečení a starala a vařila se míň, ale to ostatní já jsem dělala vždycky stejně, sekám dříví, nebo teď už zase ne. Teď už nesekám, ale dělala jsem všechno, sekala jsem trávu často, tak co? V pohodě, normálka. Přemýšlím, že bych se k tobě nastěhovala, že by mě taky bavilo, kdyby konečně všechny tyhle věci začal někdo dělat a nemusela jsem je dělat já. Jo, my jsme si povídali předtím a ty si říkala, že ráda žehlíš. No. Tak tě beru. V soukromí se ti daří, v lásce se ti daří, vypadá to, že i v práci se ti daří. Plánuješ něco novýho teď, něco, co bychom měli vědět? Kde bychom se na tebe mohli těšit? Mrkněte se na muzikál Andílce za školou a řeknu proč. Ne, že by to bylo jakoby nějaký bohorovný dílo, ale je to prča. Hrajou tam puberťáci, já hraju ředitelku školy. Hned jsem si přemýšlela, jakou tam budeš mít roli. Kterou, s rakouskou takovou. Mám brdol, mám brýle a koupili jsme kostýmek u Vietnamců, takový šedivej, hnusnej. A mluvím takovýmhle hlasem, jsem ředitelka Kadava a nespívám tam. To je první muzikál, v kterém nespívám. Nevím, jestli už mi nedávají role, jakože už zpívám blbě nebo co. Ale já jsem šla normálně producentovi Lichtenbergovi poděkovat, že konečně hraju roli, kde nespívám a vypadám jako, teď to řeknu slušně, jako kosočtverec. Jo? To je prostě bombastická role, mě to děsně baví. Lindo, na začátku jsme mluvili o všech těch tvých profesích a trošku jsme zavadili o to, že učíš lidi zpívat, no. Je to tak. Ano. Poznáš na člověku, že jako ne, jo. Že to jako nepůjde? Poznám to během jedné věty nebo jednoho verše, když začne zpívat, tak už vidím, jak se nadechuje, jak se u toho začne kroutit. Že to bude rychlý. Potom, jak nasadí hlas, jestli ho má pevný, nebo jestli jenom tak jako z něj nic nalezne. Jak třeba frázu, jak otvírá pusu, hned to slyším. Ale tak počkej, protože já si jako trošku myslím, že umím trošku zpívat. Jo, pojď do mě. A měla jsem tady... Pojď, holčičko, zaspívej mi. Měla jsem tady Vondráčočkovou, ta se jako tvářila. Žbírka mě taky jako moc nechtěl. Vůbec tomu nerozumím, protože já si furt myslím, že zpívám dobře. A tak jsem se chtěla zeptat, jako jestli bychom to teda nějak jako neskusili, jestli umím nebo neumím. Mm-hmm. Já ti za to žádný prachy nedám, ale já bych si třeba mohla pak časem tím něco vydělat. A chtěla bys mi zaspívat něco, holčičko, sama? Máš něco v repertoáru, nebo bys chtěla, abych ti něco třeba nadhodila? Já právě, holčičko, nemám repertoár žádný ještě. Ano. Ale tak mi něco nadhoď a já to zkusím. Dobře. Ale tak jako opatrně, jo? Ano. Opatrně. Tak dáme si rozložený akord, jo? A zaspíme tohle z toho. No tak bezvadný. Ty bys se naučila zpívat ein, zwei a to ti říkám. Ještě k tomu docela dobře vypadáš. Ještě něco takového komplikovanějšího zkusím. Dobře. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ano, a trošku vejš. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. No, ty jsi hrozně šikovná a hrozně dobře slyšíš. A to říkám úplně vážně. Fakt? No jasně. Tak ještě, teď mě to baví. Ne, ještě už dobrý, jedno, už ne, ještě něco jedno. Dobře. Tak počkejte, ještě www.očko.tv, tam najdete v archivu, taky jsme na Facebooku Drzá Diana a ty pojď mi ještě rychle. Jo, tak www, jo. Takže má, má. No. A ty budeš štít ještě, když tě budu chválit, vy? Jo, ještě, tak poslední nějakou krátkou, jenom poslední krátkou. Prosím. Dobře, tak teď tě odbouchnu, jo. No. Zaspěj tohle. Normálně, jenom zase namáp, že to je nejjednodušší. Zaspěj. Má. Vole, já říkala jednoduchý. A příště budu drzá na Jakuba Koháka. Řekej. Tak už neřeknu. Kolaudace. Jak se málem dostala. To je čepice. Berlí. To je krásná čepice. Děkuju televizi Očko a Dianě, že mě pozvali do tohohle pořadu. Hurá. To nejdrzejší z drzé Diany na Facebooku. Koukněte na to.